všichni. A dneska tady máme video na přání. Je to video pro paní Ivetu Neumannovou, teď nevím. Ale přála si, že jestli bych mohla udělat plíčka nebo plíce na smetaně. Neboli takzvaný pajšo. Takže to lidově takhle řečeno. Hodně lidí to zná pod tím pajšlem. Nikdy jsem netušila, protože já už jsem to opravdu dlouho nevařila, ale netušila jsem, že je to problém sehnat v dnešní době plíce, což se mi konečně povedlo, protože jsem si je nechala objednat. Jinak jako není tady možné sehnat plíce tady u nás. No a takže si to teda teďkom ukážeme a uděláme si plíce na smetaně. Jdeme na to. Nejdříve mám tady plíce a nejdříve si ty plíce na půl hodiny namočíme do studené vody. Dáme si tam trošku octu, protože ty plíce chceme zbavit právě toho vnitřního pachu nebo taková ta pachuť, co to ty plíce v sobě má. Takže studená voda, ocet, namočit a nechat půl hodiny namočené. A sem tam trošičku ty plíce jenom tak opucovat nebo rukama prolnout, aby se toho pachu prostě zbavili. Když máte nějaké větší plíce, takže si to rozkrojte na menší kousky. Já to mám na dva kousky tady. A odložím a budu pokračovat dál. Mezitím, než se nám játra trošičku omije, tak my si nalejeme olej. A necháme si olej trošku ohřát, rozehřát. Olej máme rozehřátý a na oleji si spěníme cibulku, jemně nastrouhanou, teda jemně nakrájenou. Cibulku máme růžovou slabě a teď si přidáme veškerou zeleninu, kterou jsem si na hrubo nastrouhala, a přidáme té cibuli, to je mrkev, petrželka, a celer. Necháme chvíličku pohromadě taky sprážit. Přidáme jednu lžíci hladké mouky. A zapražíme to dohromady. Máme to trochu zapražené. A teďkom si postavím vodu. Vodu si osolím. Přidáme tam veškeré koření, to je bobkový list, nové koření a pepř, kuličky. A počkáme, až se nám voda uvaří. Voda se nám vaří a teď si do té horké vody přehodíme ty plíce, které jsme měli na půl hodiny namočené v té vodě s octem. Ještě si je opláchneme radši jednou. Máme to a teď si je vložíme do té horké vody.
vaříme do měka. Přiklopíme. Hodila jsem si to do většího hrnce, protože to jako bych asi neuvařila ani do zítřka v také malém hrnci. Přiklopíme a vaříme. Plíce jsou měkká, tak si to vypneme a vytáhneme si je ven. Odložíme si je na talíř. Vrátíme si zpátky tu zeleninu a vlejeme si dovnitř ten vývar z těch plíček. Předsedíme si to od toho koření. A necháme zeleninu povařit. Protože tam máme tu mouku, tak ať se ta mouka trošičku rozvaří. A mezi tím si nakrajíme ty plíce na menší kousky. Přikryjeme a vaříme. A připravíme si plíce. Kousky si nakrajejte, jak velké je chcete mít. Zeleninu máme povařenou a teď si to rozmixujeme. Máme to rozmixované a do omáčky si teď přidáme nakrájené plíce a necháme to ještě spolu povařit. Přikryjeme a vaříme. Plíčka máme měkká, je to povařené. A teď přidáme smetanu. Dáme se jí tam celou. Přidáme hořčici. Hořčice už se tam dává pro ochucení. Přidáme trochu cukru.
nám to houstne. Teď si přidáme trochu citronu. Citron tam dávám vlastně z toho důvodu, že buď se dává citron, anebo si můžete dát ocet. Pokoštujeme. Dochutíme. Přidáme si ještě trochu soli. A můžeme podávat. Vypadá to jak svíčková, je to skoro základ svíčkové. Takhle jsme si připravili plíčka nebo plíce na smetaně neboli pajšl. Je to pro paní Ivetku Neumannovou nebo Neumannovou, přesně vám to nepovím. Snad se paní Ivetka neurazí, no a vyzkoušejte to, uvidíte, někdo to rád nemá, to vím, že jako hodně na to lidi nadávalo, protože vnitřnosti nemusí, ale mně je to prakticky úplně jedno. Takže uvidíte, vyzkoušejte, komu se videjko líbilo, palečky nahoru, sdílejte a já si pro vás zase na něco připravím příště. Tak se mějte hezky. Ahoj.